Zlatička, miláčci, krásné dámy, ženy. Kdo chcete mít v létě skutečně krásnou, pevnou, vyživenou pleť a cítit se skvěle, tak ta příprava začíná už teď. Ono je dobré samozřejmě se starat o sebe celý rok, ale teď ta pleť na jaře a v létě bude potřebovat ještě větší výživu. Takže já začínám kolagenem, což není kolagen jako kolagen, ale takzvaný signální prokolagenní peptid, což znamená, že je to určitý řetězec, který byl hydrolyzován do úplně nejmenší části, vejde do těla a v těle se poskládá zpět do molekuly kolagenu a putuje tam, kde chybí, tam, kde je nedostatek a tělu dá signál, tady na tomto místě tvoř svůj vlastní kolagen. To je něco, co mě fascinuje prostě a vlastně spojení přírody a vědy je něco, co miluju. A hlavně mi to dává smysl a vidím výsledek. Takže není kolagen jako kolagen a na druhou stranu cítit se opravdu pěkně, vědět, že vaše pleť a celé tělo je chráněné a vyživené a vy z toho máte dobrý pocit, tak to stojí za to. Takže kdo budete chtít, zajistím nejlepší kolagen, který má výsledky a po 3 měsících skutečně stoupne produkce vlastního kolagenu o 61%. Tak se mějte krásně a krásný čas, možná už jarní.